z praktických důvodů je rozdělena na dvě části. CMS jsem ještě neuveřejnil, ale a framework už je na GitHubu a dá se nějak v omezené míře použít, nebo se z něho můžete vzít nějaký části, nebráním se tomu. Běžně tam posílám třeba odkazy na forum, na nějaký třídy, co se komu hodí. Takže můžete si to, můžete se na to podívat na GitHubu, kdo chce. Většinou to funguje. Ale prostě na tom, zatím to prostě není jako do produkce, zatím to prostě vyvím. Jako. Takže někteří mají potřebu ptát se, proč je to tak a proč to tak není a prostě se to vyvíjí. Takže balíčky. Jak kdyby řeší balíčky? Mám základní třídu na balíčky, která je nějaká abstrakce nad těma jednotlivýma komponentama, na který si rozdělím tu aplikaci. Když si všimnete, tak tam mám metody startup, request, response, error, shutdown, tak jako je v application. To znamená, že ty moje balíčky se napojí na tyhle, na ten životní cyklus aplikace a v určitých momentech se volají ty jednotlivé metody s těmi parametry stejný. To znamená, že vznikají takové menší aplikace z těch balíčků. Je tam ta metoda compile navíc. Ta dělá to, že když aplikace startuje, tak se musí nakonfigurovat a netdi container se skládá z compiler extension, což jsou takové v podstatě konfigy v třídách, které můžou přidávat další služby, můžou upravovat i existující služby. To se například, ne to, co samo vnitřně využívá, konfiguruje se tím. Jsou na to třeba už některé rozšíření, třeba Patrik má rozšíření do doktrínu, že stačí v podstatě zavolat nad kontrolerem add extension a máte v podstatě funkční doktrínu v aplikaci. Tak balíčky toho využívají. Balíčky tam mají tady tuhle metodu, které si můžete nad kompilerem zavolat přidání vlastního rozšíření a můžete si v podstatě takto definovat služby. Vychází to hodně ze Symfony. Trošku jsem se inspiroval. Tam tomu akorát říkají bundles, jestli to znáte někdy. Samozřejmě tohle je potřeba konfigurovat předtím, než ta aplikace vůbec nastartuje. Takže to nemůže být v konfigu, protože konfig je načítelný konfigurátorem. To znamená, že mi tady vznikne samostatný soubor packages neon, ve kterém je napsané, jaké balíčky se mají inicializovat. A ty se pak v podstatě načtou a stará se o to nějaký package manager, který je načte z toho neonu, vytvoří jejich instance a pak je sváže s tou application, sváže s tím konfigurátorem a o všechno se postará. Tady se mi to trošku rozjelo. Prostě zjednodušeně. Konfigurátor načte ten neon, předá to package manageru, ten volitelně, když je to potřeba, to se děje jenom jednou, nastaví compiler, zkompiluje se aplikace a spustí se. Prostě taková malinká vrstvička před tou konfigurací nete. A celé mám to zabalené do vlastní třídě, takže v podstatě aplikaci startují takhle snadně. Všechno jde nastavit. Můžeme se tam hodně, aby to bylo konvence před konfigurací, aby nemusel nastavit prostě vůbec nic ideálně. Co máme v balíčcích? Takže v balíčcích potřebujeme nějaké presentry oddělit, aby jsme mohli je pak vkládat do té aplikace, aby to mohly být prostě samostatní celky. Třeba blog package, tam můžeme mít presentry na články, na komentáře. Presentry potřebují šablony. V podstatě to vychází zase ze Symfony, tady tato struktura, ale funguje to úplně stejně jako v nete, akorát se ta složka jinak jmenuje. Vidíte, že tam je stejný název presentru, stejný název pohledu, dokonce to podporuje i layout. A na všechno jsou fallbacky, takže nic to nevynucuje, to použití balíčků. Normálně se může používat tohle, kdyby. Není s tím problém, dost problém. Řeší to statický soubory. Protože tyhle rozšíření většinou máme v nějaké složce LIPS, kde prostě nevidí ten server na ty CSS, na ty JavaScripty, tak musí to řešit ten balíčkovací systém. To znamená, že tu mám nějakou složku public, ve které jsou ty statické soubory. A ten manažer balíčkovací zprostředkovává k ním přístup, v podstatě tam přidává další routu, která tam na devu to tam routuje, aby se k tomu dostal ten prohlížeč.
a na produkci to tam kompiluje do statických souborů, takže na produkci by to mělo být bez problémů efektivní, že to tam prostě do té VBL složky nakopíruje. Připomíná to hodně tu VBL složku, snažil jsem se, aby to bylo podobné, takové malé aplikace v aplikacích. Přidal jsem si do šablon vlastní makra. Ty pracují s těmi balíčkama, s těmi balíčky spolupracují. Všimněte si, že normálně, když píšete layout, tak používáte V-Link a script tagy, ve kterých se píše base path, aby ta aplikace fungovala v různých zaměřeních, aby prostě nedělali problémy nějaké variety. Tak tady to není potřeba, protože výchozí je ta www složka a když použijete, tohle je zástupný symbol pro nějaký balíček. Když napíšete před tu cestu třeba framework package nebo block package, tak to znamená, že má hledat ty soubory v resources public. A je tam z dalších důvodů, když třeba tam můžou být další věci, tak to hledá ještě ve source resource. To znamená, že to může být i tam, že si můžete linkovat ty soubory a přistupovat k ním. On vám řekne, jaká je k tomu cesta a řeší to tam interně. Protože jsem samozřejmě jiný programátor, tak jsem si tomu dal ještě i zkratky. A zároveň to řeší i nějaké filtrování a překládání CSS per procesorů. To znamená, že když tam dáte vlastní filtry, nebo i filtry, které už jsou hotové, tak takhle jednoduše si můžeme definovat, aby to překládalo a o více prostě starat nemusím. Potom tu mám nějakým způsobem, to musím dostat do hlavičky, té šablony, aby k tomu se dostal ten prohlížeč. To znamená, že mám vlastní macro head, ve které mám v podstatě zastupit tu hlavičku a na konci toho makra se vypíšou ty styly a ty skripty, které pozbírá v celé šabloně. Určitě jste už někdy zkoušeli dávat si vlastní CSS v komponentách, v šablonách komponent, což je problém, protože Latte nedovoluje probublávat bloky z šablon komponent do šablony presenteru. Prostě ty šablony jsou úplně oddělené a vůbec to spolu jako nekomunikuje. Je to oddělené tou komponentou. A to mě právě řeší tyhle makra, protože ty makra to přidávají na nějaký, zase na nějaký manažer. I z těch komponent, v těch šablonách, v těch komponentách se to taky přidává do toho manažeru. A pak to všechno to pozbírá a vypíše to na konci hlavičky. Je tam pak další taková věc, na kterou mě upecal Sergi, že na konci těla si můžu vypsat asynchronní skripty. Respektive vložit si tam ty skripty, aby si načítali asynchronně. To znamená, že když si takhle dám nakonec té šablony, toho layoutu, ten kontrol, aby vypsal ty skripty, tak už je pak nevypisuje do hlavičky, že to pozná, že tam jsou. Nevypisuje dvakrát. Ono v podstatě vytváří takové cesty k těm statickým souborům. To vykreslování řídí header komponenta, kde se v podstatě všechny ty styly schraňují a ona pak třeba řídí to, aby se tam žádný nevypsal dvakrát, když některé šablony tam vloží dvakrát, aby tam je vždycky jenom jedno. Je tam pak nějaká abstrakce nad asetikem. Asetik je abstrakce nad statickými soubory a nad filtry. To je nějaká knihovna, používá to Symfony, používá to pár dalších projektů. A tomu asetiku řeknete, jaké máte soubory a jaké na to chcete dát filtry a on je spojí a hodí na to ty filtry. Já jsem z toho vycházel, protože mě to přijde dobře navržený. A je to potřeba propojit nějak do nete. Takže od toho je to ten formulář manager, který v Divi. On propojuje ten asetik, tu knihovnu, do nete. Nad tím formulář manažerem je ten header control, který to zase vypisuje. Je to všem jasné, nebo mám to zkusit vysvětlit nějak jinak? Tohle je docela důležité teďka. Dobrý? Mám asetik, nad tím je ten manažer a nad tím je header, který to tam vykresluje. A asetik, mám říct ještě jednu věc, že kvůli tomu, že ty komponenty se vykreslují lazy, že nevím během vykreslování šablony prezentuju, jaké komponenty budou použité, protože jsou lazy, tak celá ta šablona, celý její výstup se cacheuje. Zachytává se celý její výstup. A až se celá vykreslí a až ten formulář manažer ví, jaké ty statické soubory tam budou, tak až pak se vypíše. To znamená, že když máte velkou šablonu, tak to může být náročný na tom.
a nějak to prostě řešili. Lidi možná někteří si všimli tady tohle souboru, který tam byl pár slidů zpátky. Je to, kdo si viděli moji přednášku o kompouzu na Pražské posobotě, tak tady ten soubor je volitelně v každém balíčku. Snažil jsem se, aby to připomínalo definici z kompouzu. Můžu si v něm nadefinovat, že určité ty styly JavaScript a CSS ještě něco prostě, že se skupí pod nějaký balíček. A můžu říct, že ten balíček je závislý zase na něčím jiném. To znamená, že já tady pak můžu si říct v šabloně, že chci jenom tyhle balíčky a on mi sám už vyřeší, co ty balíčky potřebují a vloží to do šablony. To znamená, že já nemusím vůbec znát, z jakých souborů se třeba Bootstrap skládá. Vím, že potřebuji Twitter Bootstrap, vložím tam takhle jednoduchý název toho balíčku a protože mám tady v tomhle souboru napsané v nějakém balíčku, mám prostě napsané, že Twitter Bootstrap se skládá z toho Bootstrap CSS a Bootstrap JS, tak mi to prostě vloží. A když tam nějaké další závislosti, tak je zase vloží, vyřeší to a nic tam nevkládá dvakrát. To znamená, že můžu si zase v těch šablonách komponent říct, že potřebuji některé ty balíčky a on to všechno projde a všechno tam vloží jenom jednou. Dál občas potřebujeme zkoušet nějaký příkazy, že třeba potřebujeme migrovat databázi nebo takhle, nebo máme nějaké vlastní konzolové příkazy. To taky řeší balíčky. Mně se dost nelíbí celý router, protože používá presentry a mně to fakt přijde divné používat presentry na tu konzoli. Někomu to vyhovuje, mě to nevyhovuje. Já jsem použil Symfony konzoli, protože se mi líbí, jak to odděluje do vlastních tříd, kterým říká command. A taky z toho důvodu, že to používají Doctrina, takže jsem to pak měl jednodušší. To znamená, že v balíčku si můžu připojit vlastní příkazy konzolový. Je tam na to metoda, kterou si můžu překlít. To app je ta Symfony konzolová aplikace. A ta konzole pak vypadá nějak takhle. Můžu tam mít vlastní příkazy. Odděluje to do namespaceu, je to přehledné pěkně. Migrace databáze. To je, máme třeba ten balíček na články, tak potřebujeme nějak vytvořit schéma v databázi, že jo? Kdyby integruje Doctrinu, to znamená, že používá entity a generuje z nich schéma. A Doctrina má vlastní migrace, ale protože tady mám ty vlastní balíčky, tak se to nehodí, protože jsem tam potřeboval prostě víc funkcí a ty Doctrina migrace to dost dobře neumí se s tím prostě spojit, komunikovat. Takže v každém balíčku mám složku migration, ve které můžu mít jednotlivý verze. Doktrinní migrace standardně podporují jenom třídu. Ta třída vypadá takhle, podobně. Já to mám stejné, aby to bylo podobné. Má tam dvě metody, up, down. Jedna schéma vytváří, jedna ho ruší. A tam je v názvu té třídy vždy datum. I s časem. A podle toho se ty verze řadí za sebe a můžu v podstatě posouvat se na určité místa té databáze, migrovat si zpátky nahoru, posouvat se, instalovat si strašně jednoduše. A co doktrinní migrace neumí, tak obyčejný SQL. Když se vám nechce psát třídy, tak to prostě hodíte do SQL, třeba z admineru nebo takhle. Není problém, stačí akorát pojmenovat správně ten soubor a ty migrace s tím poradí. Další věc, co neumí doktrinní migrace, a což je docela hloupý, tak oni umějí jenom scaffolding té třídy. To znamená, že jsem si zavolal doktrinné migration generate a oni vytvořili tady tuhle třídu, ale nic v ní nebylo, byly prostě jenom ty dvě prázdné metody a byl tam komentář implementuj si, což jako na hubí. Takže já jsem si udělal generování diffu, že mě moje generování migrací si můžu aktuální schéma, které je v databázi, si porovnám s tím, co mám v těch souborech a v podstatě mi to pak generuje diff těch SQL jednotlivých a vloží je přímo do toho souboru. A umí tam vložit i jednotlivý zázemí, když je potřeba, když si třeba udělám nějakou tabulku s nějakýma hodnotama, tak si tam doutnu tu tabulku a stačí mi napsat ten příkaz, nemusím kopírovat žádný soubor. Můžu tam říct, že to chci i do toho jednoho balíčku doutnu přímo. Takhle to prostě jednoduše jsou ty. Takže můžu mít ty 3D, můžu mít ty SQL. A to je tak asi všechno. Máte k tomu nějaké otázky? Zajímá vlastně co? Dál k tomu.
těm migracím. No. Jednak za prvý mám pocit, že ty doktrinní migrace umějí dělat tady. Já jsem to nenašel, no. Co jako většina mě na nich vadilo, bylo to, že oni ty migrace dělají tak, že si pamatuju verzi, která je v databázi, a verzi, na kterou chci, která je aktuální, na kterou chci migrovat. No. A vemou všechny ty migrace, které jsou mezi tím a ty spustějí, v jednom nebo druhém směru. A já jsem potřeboval třeba, že mám 10 migrací, z toho 3 jako na této konkrétní databázi neproběhly. A oni, když jsou ve prostě, tak ty doktrinní migrace si jich vůbec nevšimnou a nespustějí. Jak je to neproběhly, jak to myslíš? Tam je tabulka, která... Tam, kde se ukládají verze, který... No, no. A ono se počítá s tím, že jakoby máš od minulosti do nějakého bodu všechny spuštěný a od nějakého bodu do současnosti máš nespuštěný. Jo. Ale to nastat nemusí v momentě, kdy třeba, já nevím, máš v nějaký verzi, větvi v Gitu nějakou vlastnost, tu tam přidáš, tak najednou se ti stane, že některý máš spuštěný, některý ne. A já bych chtěl, aby to spustilo jenom ty, který tam na té databázi nejsou aplikovaný. Což tohle neumělo, protože to prostě jenom porovnávalo dva timestampy. Tak jestli tohle to nějak řeší. Jestli teda rozumíš jako tomu problému. No, rozumím. Já jsem právě vycházel z těch zkušeností, co mám z firmy, že když jsme teda dělali nějaký rozdíly, tak byl prostě jedno SQL v té větvi, který znamenalo ty rozdíly oproti masteru. Takže já jsem na tohle konkrétně nikdy nenarazil, takže... Ale jako neměl by to být problém dodělat, takže to tam rád dodělám. Jako, že jestli to považuješ jako za důležité. Třeba s těma balíčkama, že jo? Tam v podstatě ten timestamp je k ničemu, když máš v každém balíčku třeba 3 migrace a teď tam jakoby nakopíruješ, no, takhle bych mohl říct, tady ty doktrinní migrace, oni vycházejí vždycky z určitého časového bodu a projedou všechny ty verze podle toho času, po pořadě. A nerozlišují, že tam jsou nějaký různý balíčky, vůbec to nerozlišují. No, ty moje migrace právě rozlišují, že já mám jeden balíček, který třeba vyvíjím a můžu migrovat jenom ten jeden balíček, nebo můžu migrovat všechny. Toto smysl, nebo? No, to v podstatě řeší, no, protože mi šlo o to, že ty jakoby tam vložíš nějaký balíček a ten má nějaký datum úplně jiný, že? No to mě právě štvalo hlavně, že já mám ty balíčky a že chci migrovat třeba jenom jeden balíček, no. Tak proto jsem hlavně psal ty vlastní. Ono se to dá vyřešit tak, že tam máš 10 těch tabulek s verzema, že v podstatě máš 10 instancí těch migrací pro každý balíček a to je jako zbytečný, že? Ne, já mám jenom otázku, děláš opravdu někde ty dump, protože já jsem používal takhle Hover Mexico Migrations a tam prostě... Tohle? Já vím, že tam jako máš, no, tak to rozumíš, že se tam píšeš, prostě ty dump migrace. Jestli jako ty jako odpad, když to děláš, jako jedna věc je, že to umožňuje, a druhá věc je, že to opravdu jako píšeš. No, když jsem na to psal testy, tak jsem tam psal. Ale tak jako nějak nepocituju potřebu revertovat, ale je to tam prostě. Protože jako na rovinu, já jsem jako pokouště vyšel stejně a nakonec... Jestli to není zbytečný, že? No naprosto, protože já když, i když jsem se vracel na zpátek, jako nikde v Gitu, tak prostě jsem smazal to databázi a hodil jsem tam od začátku ty migrace, že jo, protože jsem potřeboval vědět, tak jsem mi fungoval. A už jsem to nepotřeboval, aby mi fungoval s těma vlastně datama jako se všem uživatelským, rozumíš? Protože jsem taky udělal, a jak to vypadalo před rokem. Takže na to třeba máme nějaký skript, který já v té době ne, a jestli tam jako vůbec mítu. Já jsem to hlavně dával, aby mě někdo řekl, že to tam nemám. Já teda musím říct, že my jsme v práci ty migrace psali a občas se nám to zhodilo, když jsme na produkci poslali něco, co jsme uviděli, že to nefunguje. A nešlo to rychle opravit, tak jsme jako občas jednou za měsíc prostě bylo potřeba udělat migraci down a vrátit se k původní verzi, která fungovala. Protože nebyl čas to rychle opravit. Ty migrace down jsou, tak se nerostej k původní verzi. No jako tam, kde to šlo. Jsou to nevratní změny. No jako samozřejmě, někde to jde, někde nejde. No. Přijde mi, že se to spíš jako řešíš ten problém na jiný vrstvě, než bys měl, že by si tam měl mít nějaký, já nevím, continuous integration, že měl by se mít nějaký selenový testy a tak dále. A chytneš si to jako předtím, než ho pošleli do produkce a posledeš si ty data tam. Tomu to bych třeba ještě řekl, že u nás to děláme tím způsobem, že databázové změny vždycky musí být zpětně kompatibilní. Takže když se dělá nějaká změna třeba ve schématu, tak je vždycky potřeba tam udělat třeba zpětně aspoň view na nějaký ty data, jak byly vlastně původně. Aby se jako zpětně dal revertovat kód v pohodě, ale jako tu databáze přesně kvůli tomu, že můžou existovat nevratné změny, tak prostě ty se nesmí nikdy dostat na produkci, protože ať je kód jakkoliv otestovaný, tak když potom se na to navalí ten nápor těch lidí, tak prostě padnou to může vždycky, takže potřeba vždycky se moc nějakým způsobem vrátit.
že proto my děláme jakoby ty databázové změny tak, aby byly zpětně kompatibilní aspoň po nějakou dobu. No máš tam ale ještě pro vám, Martin, asi v tom běhu to skriptu, ne? Protože pustit něco na tu databázi, to trvá jako několik minut. No to neděláme automaticky, na to musíme řešit. Ještě by mě zajímalo, třeba jestli někoho nenapadne, co tam chybí. Či by tam někdo chtěl ještě něco dalšího. Třeba ty balíčky tam umí ještě... Je tam i konvence na entity třeba, když tam je složka na entity, kde to hledá schéma a takové další věci. Že když mám, dáme tomu block package, no, který stěhanem od teba, ale nechcem prepisovat přímo jeho, ale chcem na něm on postavit něco dále. Chyba mi tam jedno tlačítko někde. No. To je len ľahký príklad. Teraz, čo by som akože mal urobiť bez toho, aby som, keď tam dám ten svoj kód, neprepisujem, mám akože nejaký nový balíček, ktorý je nad blok package-om. A teraz nebudem to prepisovať, ale budem proste, keď ho zmažem, tak to zmizne, keď ho tam zase pridám, tak sa to objaví. To môžeš řešiť třeba rotovaním, čo? Rotovaním tam mám, jak sú moduly? Celkový ten princíp to. Jako prekrývanie ako? No, jasne. Nechcem riešiť, môžeš to nejrieť. Najradšej by som neriešil, že to tam nahral a funguje, nenahral, vymazal to a nefunguje. Respektive nefunguje, není to tam. No, popravde, tady tohle, to překrývání, to môžeš udělat takým způsobem, že to máš v těch, že to máš přímo v té app složce. Ale já jsem to nějak nehrotil, protože mě to řeší CMS. Já si tam můžu překrýt šablonu jakýkoliv komponent. Nějak extra potřebovaný. Ale jaký rozdíl mezi názvem? A jiný autor, myslíš? No. Někdy. Nevíš, v jaký je situace vytřeba? No, Nela? No. No, Patriku přepisuješ, jo? No. Mě už to přestalo bavit. Patriku přepisuje, mě už to přestalo bavit, jak si mě tu verzi, já to pak budu přepisovat, až to bude fungovat. A kdy to teda já už jsem s ním relativně spokojen, mě to přepisování už přestává bavit. A to znamená, jako toho se vlastně nějaký framework nad frameworkem, stejně jako se tohleta Nela a potom to CMS-ko jako na tý CMS-ko. No, CMS-ko využívá v podstatě všechno z toho frameworku. V podstatě co mě přišlo, že by mohlo být nějakým způsobem znovu použitelný a co jako vyloženě není potřeba v CMS-ku, tak je v tom frameworku s tím, že to CMS-ko to využívá všechno. To kdyby prostě. Já se zeptám, jde použít jenom jednotlivý části třeba toho, ne celý kdyby framework, ale jenom nějaká část? To jsem začal pomalinko řešit. Mám tam štěpení toho frameworku. Řeší to tak třeba Symfony. Oni tam mají ten svůj namespace Symfony Components a v tom mají 20 složek a ty složky pomocí nějakého gitového scriptu rozdělují na další repozitáře, že ty složky jsou prostě nezávislé. A já to tak mám taky a pomalu to refaktoruju, aby se některé ty věci z toho daly použít samostatně. Ale já to mám jako hodně prodrátovaný navzájem, takže to není úplně jednodušší. Třeba ta doktrína, to se mi z toho oddělovat nechce, protože já tam mám strašně moc úprav na tu doktrínu. Doktrína sama o sobě tam má pár věcí, které neumí a které já tam mám. A které oni třeba nechcou tam mít. Tak ještě se zeptám, jaká je k tomu licence, kdybych to chtěl použít. Zatím tam licence není, no ale tak. Takže použít to nebo Zimmerš to máš, jo? Komu to dělá problém, jo? Jako dělá to problémy, no, jako. Mně ne, já si to dělám pro sebe, tak mě to problém nedělalo, ale pro firmu by to problém dělalo. Na to ti asi odpoví. Tohle ti na to odpoví, ne? Já to budu považovat za hotový, až k tomu vyjde ta alfa CMS, tak k tomu dám nějakou licenci, do té doby je to spíš jako na hraní. Takže až potom budeš rozesílat trestní oznámení. Ne, nebudu. Vyšel jsem proti sebe. Jinak už asi žádné otázky nebudou, nebo ještě někoho něco zajímá. Nemá k tomu nějaký nápad někdo, co by tam mohlo být, co mu chybělo z praxe? Jak to ten rozjedne jednodušejc? No, to bych ukázal, kdyby mě to jelo na Linuxu, ten projektor. Ale když však můžeš, že pokud tady jsou, že
zapnout. Stačí stáhnout sandbox a dát Kompouzer. Kdyby využívá kompouzer, takže v podstatě stačí naklonovat sandbox, nainstalovat si kompouzer a napsat kompouzer instalovat. Co? Když já nemáš licenci, tak to nemůžeme stáhnout. Můžeš to stáhnout. Ale nechceš tam třeba zatím hledit nějakou jako AGPL licenci? Jako brutálně, to jako my to my můžeme, ale jinak všechno radši zakážeš. No já bych se hlavně bál toho, kdyby někdo použil celý ten framework, protože tam je spousta věcí, které se nám prostě odložil. A zapomněl jsem na ně, že jsem je tam dal, protože se mi třeba líbily. A někdy by si mohl myslet, že fungují. Takže... ale co funguje, tak na to tam mám testy, takže to bych neměl duchové. Ale jako po částech to klidně používat můžete, s tím problém nemám. Kdo se toho nebojí. Tak jo, tak my ještě máme nápad, jak zkusíme prolnit tu kameru, nebo jestli máš ještě něco? Já si už ne. Ještě, kdyby někoho ještě napadlo něco, co by tam mohlo být, tak to by mě zajímalo. Tak jo, tak jo.